Při odevzdání modelu vytvořeného v SolidWorks do datové úschovny PDM Workgroup postupujeme následovně. Model musíme mít otevřený v aplikaci SolidWorks, tedy například tento model, a zároveň musíme být jako uživatelé přihlášení v systému PDM. Známým způsobem v okně modulu PDM Workgroup se přihlásíme. A po přihlášení rozbalíme strukturu projektu, která je pod naším účtem k dispozici. Model budeme odevzdávat do složky Training Models a učiníme tak přes menu Soubor v aplikaci SolidWorks. Povšimněme si, že se tady objevila nová položka Uložit a odevzdat soubor. Okno, které slouží k odevzdání, obsahuje řadu parametrů, my si nyní vysvětlíme některé z nich. Důležité je, že chceme ponechat zaškrtnuto odevzdání. Vlastnictví dokumentu v této fázi vypneme, později si vysvětlíme proč. Místní kopii odstraňovat nebudeme, to je kopie, kterou máme na disku našeho počítače a která slouží jako výchozí model v tuhle chvíli. V dalších parametrech ponecháme nastavení, které definovala aplikace. Zkontrolujeme si dobře, zda odevzdáváme do složky skutečně do té, které potřebujeme, což je tady v pořádku. Stav ponecháme ve výchozím nastavení a vybereme možnost odevzdat. Ano. Model by nyní měl být v databázi úschovny ve složce Training Models. Můžeme se přesvědčit rozkliknutím struktury složky, že tomu skutečně tak je. A v této chvíli zavřeme dokument v SolidWorks. Pohled úschovny pro jistotu obnovíme dvojitou zelenou šipkou. Vidíme, že se nic nezměnilo, čili se v této chvíli můžeme odhlásit z úschovny. Vyzkoušejte si to.